Vinohrad rodí, když do něj vinař chodí a když si s ním povídá. Můj děda vždycky říkával, host do domu, hůl do ruky. To je Miro. Ale nazdar. Nám pomůže s tou expanzí na Slovensko. Celá Pálava se ti směje, jak si tady hraješ na vinařku. Já jsem jenom hlídal Mira, aby se moc nevopil. Nebylo mu špatně. To se ti podařilo.